Zdravíme všetky hamburgerové deti a zdravím aj nášho hostia z ďalekej, preďalekej Českej republiky, takže vyšperkujte si uši, naleďte si svoju češtinu. Pozdravujem Dominika Stroukala. Ahoj, Dominik. Ahoj, díky za pozvání. No a samozrejme na začiatku trošku predstavím a myslím, že v tvojom prípade to bude také trošku dlhšie predstavovanie, pretože napriek sviežemu mladému veku Dominik toho stihol už fakt pomerne veľa. Tak ja to skúsim vymenovať a prípadne doplň, alebo uber, alebo ma zastav. Čiže ty momentálne prednášaš na Cevro Institutu, čo je teda vysoká škola nevysoká škola ekonomická, ale vysoká škola, ktorá sa zaoberá ekonomiou v Prahe, súkromná. Vyštudoval si na VŠE, máš titul PhD, tam si teda asi predpokladám tiež prednášal, keďže si tam doktorandoval. Viedol si Institút Ludwiga von Misesa, alebo institut. Bol sa aj v liberálnym institutu, nie? Je to tak. My sme potom sloučili tie instituce, pretože sme spomínali na krásný starý dobrý časy liberálneho institutu. Ostatne to je propojený i s Inesem, viď? Takže sme si řekli, že túhletú značku dáme zase do pořádku a spojili sme tam tie aktivity. Takže ste spravili merger. Čiže si akademik, robíš, alebo pohybuješ sa v neziskovom sektore, pohybuješ sa aj v komerčnom sektore. Ja viem, že ty si bol analytik v Roklene, analytik v nejakej banke, či to bolo kredit? Je to tak, v bance Kreditas, v menší českej bance. Kreditas. A ty si mi teda ešte pred záznamom prezradil, že nastupuješ do nového komerčného zamestnania, tak ak to nie je tajné, prípadne prezraď aj to? Není, ja som sa vrátil zpátky, když si zmínil Roklen, tak teď som sa vrátil zpátky do fintechu, do brněnské společnosti, takže to už je skoro Slovensko, to mám blízko k vám a občas někdy se můžu zastavit, tak do brněnské společnosti Roger, která dělá zkracování splatnosti faktur, ale takovou tu fintechovou metodou, prostě na jedné straně investoři, na druhé straně lidi, co chtějí peníze ze svých faktur dostat dřív než za 90 dní. Čiže našťastie žiaden blockchain, hoci ty si teda v oblasti Bitcoinu tiež autorita, pretože si spoluautorom knihy o Bitcoine, ktorá mala už snáď, ja to vidím na Facebooku, snáď už milión dotlačí, takže mimoriadne úspešná, minimálne v rámci Českej republiky a teda viem, že si aj v Bitcoinovej, alebo teda kryptokomunite pomerne aktívny človek. Čiže tu už máme štvrté odvetvie a ešte viem o tebe, že nahrávaš, ak to teda stále platí, pre MOL TV takú sériu, alebo taký program, ktorý sa nazýva Kto to platí? A ja som videl, on má už snad 150 dielov, alebo koľko, nie? No, už to trvá dlho. Teď máme pauzu. My sme si odpočinuli a vidíme, jestli spustíme další sérii. Ale jo, my sme kdysi začali, mysleli sme si, že těch témat, kdo to platí, ale není za stolik, ale tu otázku můžeš použít tolikrát. To byla chytře zvolená otázka a já jsem ji ani nevymyslel, ale to fakt, kamkoliv se podíváš, tak máš otázku hned, kdo to platí. A ty videa jsou volně dostupné na nete, čiže keď chcete vědět, kdo to platí, tak si to pozrite na MOL TV. Čiže Dominik je taký, by som povedal, polyhistor. A my dneska sa nebudeme, sme sa dohodli, že nebudeme sa zaoberať bitcoinami a kryptomenami, lebo je toho už tak trošku veľa. Ja viem, že vy to strašne radi počujete túto tému, lebo proste tam sa dá zbohatnúť, tam sa dá zarobiť, ale budeme sa venovať trošku takým prízemnejším veciam, ak to tak môžeme nazvať. A možno by som začal tým, že ako to dnes vlastne vyzerá v Českej republike, lebo za posledný rok všetci sa len porovnávajú, koľko testov, koľko očkovaných, koľko v nemocnici, ale keď sa pozrieme na to, ako vyzerá česká ekonomika, aké sú tam nálady, aké sú nálady v parlamente, tak my sme trošku vypadli z toho tempa a vlastne už ani nevieme, čo sa tam deje. No my to budeme mít podle mě podobný, protože já jsem včera právě se svým kolegou v Rogerově, když jsem byl v Brně, tak mi vyprávěl Slovák, tak mi vyprávěl, jestli vůbec tuším, co se děje na Slovensku, jak jsem říkal, tak nějaký zprávy sem dojdou. A tak mi ukazoval nějaký vtipný videa vašich výměn premiéra za ministra financí a obráceně. Jak si říkal, pane bože, jak to, že tohle nevím. Ještě nedávno bych to řešil, jenomže u nás ruský agenti odpalují muniční sklady a do toho se řeší prostě jako politický problémy, jestli se to chtělo ututlat nebo ne. Takže u nás je tak zábavno v uvozovkách, že nestíháme sledovat ani takhle zábavnou situaci na Slovensku. Že u nás teďka, co se hodně řeší, je, že budou volby na podzim
A všichni politici se předhání v tom, co samozřejmě nabídnou a co slíbí. Takže taková ta klasická předvolební nálada a hlavně se snaží nic nepokazit, což se jim nedaří moc, jako vždycky. A vypadá to, že by se mohla vyměnit po dlouhých letech, že by se mohla v České republice vyměnit vláda. Ta matematika povolební zatím vypadá tak, že bychom mohli mít pirátskýho premiéra, což rozděluje společnost, protože na jednu stranu vidíme, že to je větší sympaťák než naši současní a někteří předchozí premiéři. A na druhou stranu ta politika je taková, řekl bych, nečitelná v mnoha věcech, protože teď nevíme, jestli jsou to jako centristi, některý piráti jsou pravičáci, některý piráti jsou jako hardcore marxisti a všichni jako tak nějak se sešli pod jednou hlavičkou tou pirátskou, kdysi dávno budovali to odspoda, ale to jako politicky relativně zajímavě. Ale co z toho následně vznikne v tom legislativním procesu, z toho máme všichni tak trošku obavy. Ale spousta lidí lakonicky jako říká, že to možná nemůže být horší než to, co máme teď. No. Co je teďka taková ta velká debata v České republice právě vzhledem k tomu, co jsem zmínil, je, jestli po těch volbách se budou zvyšovat daně a jaký. Což je debata, kterou jsem zjistil, že vedete vy taky, že se pravděpodobně nevyhneme zvýšení DPHčka, jako se to debatuje u vás. Ale u nás se hodně, hodně mluví právě díky Pirátům i o zvýšení daně z nemovitosti. A protože někteří Piráti o tom nahlas mluvili, přestože v programu to nemají, ale to samozřejmě nic neznamená. A tak se řeší, jestli a jakým způsobem se bude zvedat tahle ta daň. Což je ekonomicky zajímavý, že? My máme k dani nehnutelnosti na Slovensku celý jeden diel. Já vám ho tu zalinkujem někde. No, ono v podstate je to taká obľúbená téma naprieč celou východnou Európou, kde tá daň z nehnuteľnosti je relatívne nízka, aj OECD odporúča viac majetkových daní, menej záťaže práce a podobne, ale skôr to celé vyviera z toho, že na Slovensku máme deficit na tento rok odhadovaný niekde medzi 7 až 10% HDP, čiže obrovský, no a predpokladám, že v Českej republike tá situácia bude dosť podobná. To je to samé a samozřejmě, že hledají, jakým způsobem to zazáplatovat. My máme dokonce zákon, já nevím, jestli vy ho máte stejný, ale my jsme si uzákonili zákon o rozpočtové odpovědnosti, který říká, že ve chvíli, kdy začne narůstat náš dluh ku HDP do určitých hodnot a začneme se blížit k těm 60%, které máme v těch konvergenčních kritériích, tak musíme šlápnout na brzdu a musíme udělat nějaký kroky k tomu, abychom zabrzdili. Je tam výjimka, pokud přijde živelná katastrofa typu pandemie, tak máme nějaký čas na to se s tím vypořádat, klidně brzdit nemusíme, ale dřív nebo později tu brzdu budeme muset spustit. A teď ty máš v zásadě dvě možnosti. Buď začneme šetřit, což samozřejmě jako ekonomové mainstreamu říkají, to není úplně dobrý keynesiánský tah ve špatných časech. Ta ekonomika se musí točit, takže jako šetřit to není úplně dobrý, tím si způsobíme další recesi. Čemuž pravděpodobně vláda bude naslouchat. A ono taky není moc kde našetřit takových peněz, protože to by člověk musel žáhnout do důchodu a to se úplně nikomu nechce. A navíc ruku na srdce, tím důchodcům to sám přeju, takže jako takhle tvrdě všá do toho rozpočtu asi nepůjde, takže samozřejmě všichni hledají na té straně daní. No a jako, co si budeme nalhávat? Voliči jsou voliči, takže když šáhneš na DPHčko, tak se to svede na drahotu v krámech, svede se to na podnikatele a všichni budeme spokojení, že jo, v úvozovkách. A u těch nemovitostních daní je zajímavý, protože jak Česká republika, jak Slovensko, že máme obrovský podíl vlastního bydlení. Takže tam se ozývají potom hlasy těch voličů, kteří říkají, pane bože, čím jsem si to zasloužil, teď jako já jenom tady jsem celý život pracoval, aby se mohl splatit hypotéku a teď mě za to budete trestat. A že je dost možný, že nic takového neprojde. Ale jak jsi správně říkal, ta debata o tom, že máme jako hodně zatíženou práci a majetkový daně by mohly být větší, jako ekonom jsem schopný tu debatu klidně vést. Problém je, že v realitě to potom znamená, že my tu práci necháme úplně stejně a ještě k tomu napereme obrovský majetkový daně, takže jako z logiky věci jsem proti, protože kdyby to bylo, pojďme něco nahrazovat, tak jako o tom daňovém mixu se můžeme bavit, že jo, jako ekonomové. A ne jako klasický liberál, tam by jsem jako sekal všechno dolů, ale jako ekonom jsem schopný ještě udělat tu cost-benefit analýzu. Ale ono to většinou skončí tak, že máš všechno. No, u nás vznikol taký zaujímavý nápad. My samozrejme máme tiež túto tzv. Dlhovú brzdu. Presne ako ty hovoríš, prišla pandémia, takže bola vypnutá. V podstate v prvej krízovej situácii, vtedy keď ju najviac bolo treba, tak prestala de facto existovať. Teraz tie verejné financie vyzerajú úplne inak, ako vyzerali pred 2 rokmi, čiže tie limity na tej starej brzde sú úplne mimo.
A teda samozrejme vláda sa rozpráva o tom, ako posunúť tie limity v novej brzde, aby teda sme ju mohli zase zapnúť, ale nebola úplne uletená oproti realite. No a vlastne Sulík, strana Sloboda a Solidarita prišli s takým návrhom, že poďme tú dlhovú brzdu spárovať aj s daňovou brzdou. To znamená, že by sme do ústavy dali nielen maximálne výšky dlhu, ale aj maximálne výšky daní. Čo samozrejme vyvolalo značný odpor pri ostatných stranách. No a možno je otázka na teba, že v Českej republike, ja si pamätám, že kedysi ste mali Klauza, kedysi ste mali Kalouska, mali ste TOP 9, čo boli také, povedzme, nazvime to pravicové strany s tým ako tak protrhovým prístupom, aspoň na prvý pohľad. Zostal tam ešte niekto taký? Ona teď tú skupinu tých pravicových voličov dokázala zase si zpátky vracet ODS-ka. A tá strana, kterou kdysi vedl Klaus a léta se tady střídala s naší sociální demokracií, jako v Americe, jestli to bude levice nebo pravice, byly to takový ty devadesátkový souboje ideí, o kterých často, na který často člověk vzpomíná zpátky, ale ČSSD je teďka strana, která se pravděpodobně nedostane, ta sociální demokracie se nedostane pravděpodobně do sněmovny ani. A ODS se podařilo nějakým způsobem vrátit zpátky, získat ty pravicový voliče, který se hodně roztříštěli. Vzhledem k takovým těm velkým debatám, které už nebyly ekonomický, nebyly takový jako klasicky liberální v tom devadesátkovém slova smyslu, ale řešili jsme vztah k Rusku, že jo, po Ukrajině, řešili jsme imigranty, tak ta pravicová scéna se rozhádala na kousky, kde prostě jako jsou lidi liberální, až na imigraci a liberální, až na vztah k Rusku a zavřený hranice směrem tam a zpátky. To jsou věci, které trošku tu scénu rozházely. ODS se teďka daří trošku se vracet zpátky ty ekonomické témata, takže i když není to perfektní mezi jako náma v té mý klasicky liberální bublině, tak jako lidi nadávají, že nemají koho volit pořád, čemuž se vůbec nedivím, ale pořád zaplať pánbu, aspoň jako tam ta nominální pravice a levice tam pořád nějakým způsobem zůstala, aspoň teda na té pravé straně. Na té levici, tam se to úplně rozdrobilo a tam prostě si všichni hrajou na centristy a jsou prostě různě poschovaný po těch jiných stranách. Komunisty nepočítám, ty se do sněmovny dostanou pravděpodobně, tak ty tam jsou u nás, teda na Slovensku jste se toho nějak zbavili, nevím jak. Ale my tam pořád tu jako komunistickou stranu máme, někde kolem těch 5% bude, takže ty tam jsou. Ale jinak je to teďka takový spor, jako je tam jako ta ODS, jakože nějaká pravicová strana, pak jsou tam nějaký jako různý ty protiimigrační strany, které to zkoušejí. Jedna relativně velká, Tomio Okamura, to je asi jméno, který přešlo i k vám na Slovensko, tady v České republice, taková zvláštní figura. A zbytek je prostě taková ta hra na protikorupční centristickou politiku, kde jestli to jako je levice, pravice, to úplně nikdo říct nemůže. No, naši komunisti se vlastně po 89. zmenili na SDL a ty se následně zmenili na Smer, čiže oni se tak rozpustili v tom sociálno-demokraticko-lavicovo-populistickom mainstreame a originálna komunistická strana Slovenska ještě stále existuje, ale to jsou v podstatě hardcore stalinisti, kteří akože zbierajú desatinky percent. Ale vyzerá to teda, že v podstate dá sa to konštatovať do istej miery aj u nás, že tá teória mediánového voliča nejakým spôsobom funguje, pretože ono sa to všetko nakoniec zlieva do takého nejasného stredu, kde sú všetci aj liberálni, aj konzervatívni, aj trošku za trh, ale ani moc nie. Ale vlastne je to teda zo strany voliča je to aké, lebo bavili sme sa o politikoch a my sa teda snažíme veľa vysvetľovať cez médiá priamo ľuďom, ako funguje ekonomika, ako funguje verejné financie. Nakoniec aj ty to robíš, aj cez ten program, kolik to stojí. Čiže keď sa pozrieš takto na ľudí na ulici, či už v Prahe, alebo aj niekde viac na periférii, tak máš pocit, že sa to nejakým spôsobom zmenilo, napríklad oproti tomu, čo bolo pred 15 rokmi? Dost se to změnilo v jedné věci, která se dokonce dá i měřit, a to je to, že prostě teď to tím ideálem je zvolit si někoho, kdo aspoň nebude dělat ostudu. Což je mimochodem jako věc, u který se jako velká část českého voličstva jako kouká na Slovensko a říká, jako já nevím, jaký jsou názory slovenský prezidentky, já nevím, jaký jsou názory slovenského premiéra, ale říkali jsme si, pane Bože, jako podívejte se, jsou to lidi, kteří třeba umí anglicky.
To by nám jako třeba stačilo, aspoň v té mezinárodní politice, kdyby tam byl někdo, kdo umí jako říct něco anglicky. Protože se jako zažili takových výstupů, kde prostě to byla ostuda. A kdyby jsme byli rádi, kdyby ten člověk prostě třeba aspoň jako, já nevím, nějak vypadal, někam chodil, nedělal si prostě srandu z novinářů a neutočil na ně. Prostě nějaký, aspoň nějaký standard. A potom teprve, když aspoň naplníme tenhle jako standard, tak se pojďme bavit o tom, jestli jako má mít nějaký názory a jaký. A to je podle mě ten současný český mainstream. A dneska jsem koukal na titulku novin, který v Čechách prostě vybírají prezidentku. Koukáme na Slovensku, říkáme, pane bože, pojďme jít taky do 21. století a mít prezidentku. Ideje je jako druhořada. Jo? Pojďme prostě si najít jako ženskou, která má něco za sebou, prostě profesorka, politička, ten výběr je tam široký, tak jako spousta šikovných ženských, že jo? Tak pojďme si vybrat ženskou, aby jsme se dostali konečně do 21. století a aby to nebyla ostuda. Ide, ty šli na druhou kolej. Já mám pocit, že ta Čaputová vytvorila takú auru minimálne v zahraničí, vlastne, že všetci slovenskí politici alebo tí na výkonných pozíciách sú ako ona, že sú to vlastne takí príjemní, charizmatickí, dobre oblečení ľudia, a pritom samozrejme v realite je to veľa, veľa horšie, a ona je viac menej jediná taká, ktorá akože minimálne po tej reprezentatívnej stránke funguje dobre, ale pri tých ostatných, napríklad aj s tou angličtinou, je to v celku veľký problém. Ale možno také zamyslenie, že ja mám pocit, že tento posledný rok ukázal ľuďom aj tým na ulici jednu vec, že minimálne na Slovensku ten štát, ten centralizovaná byrokratická autorita brutálnym spôsobom počas pandémie zlyhal. Od zaobstarania ochranných prostriedkov až po manažment toku pacientov v nemocniciach, očkovanie, testovanie. Proste my sme boli svedkami toľkých zlyhaní, toľkého chaosu, úniku dát, rôznych výmen ľudí, vyslovených hádok politikov, že aspoň moje také dúfanie je, že čas ľudí si z toho zoberie nejaké poučenie, že ten centralizovaný byrokratický systém, to také vojenské plánovanie z vrchu dole proste nezafungovalo práve v tej situácii, keď na začiatku mnohí hovorili, aj viem, že v nejaké veľké americké denníky písali v marci 2020, že kde sú libertariani teraz, kde je voľný trh teraz, máme tu pandémiu, teraz proste potrebujeme ten štát, aby to dal dokopy, a po ruku to vyzerá presne naopak, že proste tie zlyhania boli obrovské. No a že či ty si myslíš, že toto spravilo nejaký dojem na ľudí a že či možno minimálne časť ľudí teraz si trošku preusporiadalo ako keby to svoje videnie sveta? Ja som standardne optimista ve všem, co vidím kolem sebe. Tady bych ale byl trošku pesimista vzhledem k tomu, jakým způsobem vůbec funguje ten způsob, jak čteme cokoliv, jakýkoliv informace. Já jsem trošku studoval média, ale dál jsem se tomu nějak moc extra nevěnoval, nicméně ta standardní teorie říká, že už to není tak, jak jsme si mysleli, že to je kdysi, že prostě tuhle tu informaci si lidi přečtou tak, jak to opravdu je. Ale my si každý čteme jinak. Ty, když se podíváš na televizní noviny a zapneš se, tak vidíš jako obrovský selhání státu, přesně jak jsi o tom mluvil, já taky, ale pak se podívá na ty televize někdo jiný a vidí úplný opak. A ty uvidíš soukromé firmy, které dokázaly udělat vakcínu rychlejší, než jsme předvídali prostě jako kdokoliv, a udělali prostě a funguje to. A vedle si to pustí jako někdo z tvý rodiny, třeba blízký, a čte úplně něco jiného. Říká si, pane bože, podívejte se, co oni dělají, prostě jenom kvůli ziskům obrovským, teď si tam rozdělou všechny ty peníze, tak prostě nás tady všechny jako zdírají z kůže. A ten jejich příběh je úplně jiný. A já se domnívám, že i tady je to stejný, že i tady prostě, když se na tohle všechno podíváš, tak ty si z toho vezmeš, pane bože, to je obrovský selhání státu, a spousta lidí řekne, co bychom bez toho státu dělali, by to bylo ještě mnohem horší. A k žádnému jako velkému uvědomění nedojde. Ten jediný narrativ, který tam tyhle lidi občas má, je prostě, kdyby tam býval byl někdo lepší v té vládě, tak to mohlo být jako efektivnější, rychlejší, být méně mrtvej, prostě všechno by bylo ne perfektní, ale ve lepším pořádku. Jedna věc, která ještě mě k tomu napadá, to je ta, že ty ani nemáš moc srovnání. Oni to všechny státy po celém světě začali dělat stejně. A ve většině teda i dost stejně pitomně, takže jako to selhání si viděl všude, což mě posílí ještě ten názor, že to nebylo jenom tím, že jsme měli jako my v Čechách nebo vy na Slovensku tu špatnou vládu a že ty ostatní to zvládli. Pro mě je to ještě jako větší posílení toho, že to je jako důkaz empirický, že to nefunguje nikde. Ale ty nemáš srovnání, že jo?
Kdybychom měli tady jako jednu, dvě země, na začátku pandemie to vypadalo, že zkusí jít Briti jinou cestou, že zkusí jít Švédi jinou cestou, že zkusí... Ale nakonec ten výsledek byl prostě jenom v tak malých niancích, že tady nebyla žádná země, kde by na to prostě jako řekl, hele, my jsme neschopní, my to o sobě víme, my tady budeme zkoušet dělat nějakých těch pár věcí, co máme v ústavě, ale pandemii tady nečtu, tak prostě ať to vyřeší doktoři a zkuste to nějak udělat od spoda. Se ti nikde nestalo. A nebo možná někde v nějakých kokosových ostrovech a tam samozřejmě jako řekneš, že to je nesrovnatelný, že tam se všichni znají, je to jedna malá vesnice a ještě v teple. Takže jako nevidím to úplně optimisticky, bohužel. I když, jak říkám, dlouhodobě jsem optimista, nakonec prostě jako svět bude v pořádku, ale ne tady ne. Nakoniec aj tak všetci spokojne zomrieme, takže musíme byť optimisti. No je pravda, že u nás funguje také magické slovíčko, že musia to robiť odborníci. Že mali to robiť odborníci. Vždy, keď sa niečo pokazilo, tak časť ľudí povedala, no, to tí politici, keby to robili odborníci, tak to proste dopadne inak. Že tu existuje taká tá aura, že existuje skupina ľudí, ktorí sú obdarení nejakou tú úžasnou mocou, ktorí sú oprostení od politiky, od nejakých vlastných sebeckých záujmov, od nejakých ľudských zlyhaní a proste dokážu to riadiť správne. Len treba ich tam pustiť k tomu, treba odstaviť tých politikov a pustiť ich k tomu. A ja som to možno načrtol preto, lebo aspoň pre mňa to vyzerá, že tá pandémia je level 1. Level 2 je hospodárska kríza, potenciálne veľké menové problémy a tak ďalej. Nebudem tu úplne možno zachádzať ja do toho, že koľko sa natlačilo a koľko sa nenatlačilo peňazí. Ale pýtam sa to preto, lebo ty okrem teda samozrejme všetkých tých bitcoinových kníh si napísal aj jednu knihu o ekonomických bublinách. Ak sa nemýlim, to bola vlastne taká história ekonomických bublín, nie? Že od tulipánovej až po v podstate 2008. No a že či ty teraz tú situáciu ako v kontexte tejto histórie vnímaš podobne, že kde vlastne sme teraz? Že či ideme opakovať 2008, alebo je to stále 2008, alebo žiadna bublina nepraská? To je super otázka, keď bych na ní měl odpoveď, ale mám na to samozrejme silný názor. Ta knížka byla jako vždycky jedna část nějaký historie, nějaký ponaučení, co se teorie týče, protože existuje mraky různých teorií toho, proč máme ty růsty a poklesy, proč máme tu ten hospodářský cyklus. A samozřejmě my z toho liberálního prostředí fandíme třeba na ty jako rakouské teorie hospodářského cyklu, monetaristickému vysvětlení. Jako vidíme tam někde ty centrální banky, ty banky, které chrlejí peníze a někde nafukují nějaký bubliny. A to jako nepokrytě přiznávám. Na druhou stranu si myslím, že jsou tam i jiný teorie, který, když zkombinuješ s tou typicky třeba rakouskou teorie hospodářského cyklu, tak dostaneš lepší odpověď, než když máš jenom jí, protože prostě ve světě nemáš jenom jednu příčinu a jeden důsledek, jich celá řada, takže ty, když do toho zakombinuješ prostě jako i marxistické teorie, které prostě dobře ukazují na to, že to je celý jako systematický problém, že to není jenom náhodou prostě nějaká věc, ale to je prostě inherentně v tom systému, jak jsme se vybudovali a že pokud do něj úplně neřízneš, tak se toho cyklu nezbavíš. Nebo postkejnesiánce, který prostě dokážou moc hezky vysvětlovat, jakým způsobem se jako nafukují bubliny na těch spekulativních vlnách. Takže to byl jako cíl té knížky, byl ukázat tu historii, ukázat, jak velkou roli v tom hrajou peníze, ale že ty teorie, když trošku poskádáš dohromady, já tam mám takový jako 3M, Marx, Minsky, Mises, si myslím, že jako dokážeš si z toho se skládat docela hezký obrázek. Jakkoliv říkám, že jako nejsem žádný marxista, ale v tom radikální nasranosti, tady můžeme být, že ho zprostí možná, tak ty marxisti to dělají dobře. Jako, vůbec si nehrajou s nějakým zalepováním toho systému. Prostě ten systém musí schořet, jinak se to nezlepší. A teďka pochopitelně mi napsal vydavatel, jestli bychom neudělali další kapitolu, protože se zjevně něco stalo. Ta otázka té bubliny je taková, že a my si budeme asi v tomhle rozumět, že nám se potkaly dvě krize v jedný, tak trošku, a hned jsme to začali záplatovat, takže jsme si tu jednu trošku schovali. Ty náznaky toho, že by se mohla propichovat nějaká bublina na konci roku 2019, byly poměrně častý. A typicky v tom rakouském vysvětlení, jak se začaly zvyšovat úrokové sazby v Americe, v České republice, v eurozóně se nezvednou už nikdy, že jo? Tam letos budeme slavit 10 let od posledního zvednutí sazeb. Takže vy jste vlastně, kdy jste vstoupili do eurozóny? Tak teda jsem mě prekvapil, ale zase mi 2009 může být? 2009 se mi zdá.
No, tak vy jste zažili, jo, to sedí, tak byste zažili kolik, vy jste zažili asi tak dvoje zvyšování sazeb, jenom jako takový malinký 2.11, když to vypadalo v pořádku, pak přišla, že jo, krize eurozóny, sazby se snížily z 0,75 dolů na nulu a žijete teďka jako v kolik, z těch 12 let, co jste v eurozóně, tak 10 let z toho jste nezažili ani jedno zvýšení sazeb. Tě. Všichni lidi, co u vás studovali vysokou školu ekonomickou, studovali ekonomii a čtou si tam ty učebnice. Když se stane to, tak centrální banky zvyšují sazby. Když se stane to, tak snižují. Úplně jako zbytečný kapitoly, to můžeš jako vystřihnout a poslat do pryč, protože to se prostě vůbec neděje. Takže zjevně je to jako zvláštní doba, která pravděpodobně díky těmhle těm jako 10 let nulovým záporným sazbám v eurozóně, nízkým v Americe, nízkým u nás, tak začala nafukovat ceny. Začaly růst ceny nemovitostí. Já nevím, jaká je situace u vás. Tady nikdo nemluví o ničem jiném, než o tom, jak prostě střílejí nemovitosti nahoru. A všichni říkají, čím to je. Je to Airbnb. Teďka jim to úplně nesedí, že jo? A všichni říkají, pane bože, tak jak to, že rostou ty ceny nemovitostí, když tady není Airbnb? A nebo jsou to jako spekulanti, že jo? Tak prostě u nás v Čechách se říká, že jsou to spekulanti z Ruska. A začínají trošku tušit, že by možná jako tu roli mohly hrát všechny ty levné úvěry, které prostě a všechny ty levné prachy, co tečou kolem. Takže nějaká bublina tady zjevně byla. Ty sazby se začaly zvyšovat, takže to vypadalo, že by to mohlo propíchnout a do toho to prostě zakryla ta pandemie. Takže my jsme zazáplatovali pandemii, společně s tím jsme dofoukli tu bublinu a teď se uvidí. Teď všichni jsou tak trošku rakušáci, protože jako když se podíváš napříč centrálníma bankama ve světě, zase eurozóna je specifická, tam nad tím nikdo ani nepřemýšlí, ale v České republice, v Americe, když se baví o tom, jestli zvednout sazby, jak by krotili inflaci, když bude trošku větší, než by měla být, 2,5%, 3%, tak říkají, ale chvíli necháme trošku větší, protože máme strach, aby jsme to nepropíchli. No, že oni jako tušej, že tam nějaký vztah mezi těma sazbama a těma nafuklýma bublinama je. Takže jako můj názor samozřejmě je, že teďka jsme v obrovské bublině. Podívej se na jakýkoliv graf, který ukázal bublinu 2,8, máš ceny nemovitostí, hop, trošku se tě v Americe snížily a teď jsme prostě někde jinde. Ale to bublina není. Tam to byla zjevná bublina, ale tohle určitě není, viď? To už je naveky. Ale podle mě zajímavější, nie že jako si ty hovoril, že posledních 12 rokov ekonomovia neviděli tú učebnicovú situáciu, že niekde nejako z nejakého dôvodu narastú úrokové miery. Podľa mňa dôležitejšie, že spotrebitelia nevideli iný svet ako ten, kde každý nasledujúci rok je hypotéka lacnejšia ako ten rok predtým. Čo je podľa mňa ten hlavný šok. A jak si hovoril o tých cenách, samozrejme tu posledných niekoľko rokov ceny nehnuteľnosti rastú, ale teraz práve pred pár dňami vlastne vyšiel nový report Národnej banky Slovenska a tam bol taký veľmi zaujímavý efekt, že ceny bývania na Slovensku za posledný rok narastli o 15%, ale zároveň poklesli nájmy zhruba takisto o 15%. To znamená, že nielen, že prudko narastli ceny nehnuteľnosti, ale aj prudko poklesli výnosy z týchto nehnuteľností. Čiže vlastne tá diskontovaná cash flow z toho sa úplne dramaticky behom jedného roka zmenil, čo je podľa mňa akože už vyslovene veľmi varovný signál. Ale možno moja taká otázka je, že keď urobím dva kroky dozadu a teraz pozriem sa na posledných 20 rokov, že niekedy si tak trošku hovorím, že či to úplne tak nepreháňame. Lebo vezmeme si aj Lehman Brothers, veľkú krízu 2008 a ďalej. Ja keď sa pozriem na môj život, na život v krajine, život väčšiny ľudí, tak ono to zase také dramatické dopady nemalo. Ako, neviem ako v USA, dobre, tam ako možno veľa ľudí prišlo o obývanie a podobne, ale Československu trošku vyskočila nezamestnanosť, tie mzdy rástli pomalšie možno ako by mohli. Ale v princípe tu neprišli desiatky tisíc ľudí obývanie, nezbankrotovali, neskrachovali, ani ten náraz nezamestnanosti nebol zase tak nejaký dramatický a pomerne rýchlo sa ho podarilo zvrátiť. Čiže keď ja sa na to pozriem očami nejakého, ja neviem, remeselníka, ktorý tú ekonomiku až tak nesleduje, tak mi to príde, že zase vlastne až tak veľa sa nestalo. Takže nie je to také, že my to možno celé preháňame a že nakoniec aj tá bublina, keď praskne, tak ako za 3 roky už si to ani nebudeme pamätať. No, no to je mnohem hlubší, protože když se podíváš jenom na ty agregované čísla, to je věc, která se dá snadno změřit a proto se na ní jako často tak upínáme. Podíváš se na ten růst nezaměstnanosti, tak to vypadá, jakože se v zásadě to tak moc nestalo. V tom delším horizontu, když se podíváš zpátky, tak jako nárůst, pokles. Ale v realitě tam bylo jako neuvěřitelně moc těch takzvaně hlubokých lidských příběhů, jak se to říká vždycky v televizi. A tím myslím jako absolutní lidský katastrofy,
nárůst sebevražd, prostě jsme viděli jako napříč západním světem v roce 2008. Existují nádherné studie, nádherný jako ekonomicky, samozřejmě obsahově hrozně děsivý v tom, jak prostě ten pokles HDP o jednotku způsobuje, já si nepamatuju tyto číslo, kolik to jako globálně způsobí počet sebevražd, nárůst počtu sebevražd. Jsou to rozvody, prostě lidi, když přijdou o střechu nad hlavou, což je pravda, že třeba u nás jsme neviděli tak moc, jako to bylo v těch Spojených státech, ale když přijdou o práci a díky tomu přijdou o střechu nad hlavou, což se dělo i v České republice pochopitelně, nebo mají exekuce, cítí se prostě ne tak dobře, začnou víc pít, začnou víc kouřit, začnou gamblit, máš víc rozvodů, máš prostě víc jako problémů, který se horko těžko měří, i když u některých ty čísla prostě máme, takže se dá ukázat na všechny tady ty jako sociální problémy, které sebou nese prostě ten pokles z HDP o několik procent. Takže jako já bych netvrdil, že to tam není, akorát se to prostě tak jako rozprostřelo do věcí, které ti úplně nezaplní ty obrazovky. Já mám kolem sebe spoustu lidí, kteří měli jako problémy v práci v té době a díky tomu se jim jako rozpadla rodina, dokonce to jako skončilo třeba často katastroficky, zhoršily se jim nemoci, prostě nemáš na sebe tolik času, snažíš se hledat práci, nemáš takovou pohodu. To je to, čo já se jako nejvíc obávám. Kdyby to bylo fakt jenom o tom, že se bavíme v ekonomii o tom, jestli jako se nafoukne nějaká bublina, to je ten keynesiánský pohled, že prostě ty nafoukneš nějakou bublinu, že jak on sám říkal v tom 36. v nějaký kvazi bublině, že je pořád lepší žít jakoby v přefouknutý ekonomice tak trošku a ona občas ti jako spadne, udělá si nějakou recesi, ale ty získáš prostě každý rok o 2%, 2% body růstu víc, místo 3% rosteme o 5% a když ti to potom spadne po 10 letech jednou o 5%, tak když si to nasčítáš, tak prostě ten obsah pod tou křivkou je větší, než kdyby si žil v tom jako rakouském ideálním světě s nižším růstem, ale bez těch velkých propadů. A to je jako obrovská debata. Ale jako pro mě jako člověka připadá úplně děsivý, že kvůli těm pár procentům nahoře pak si jako hraješ s lidskýma životama, s jejich jako vztahama, s jejich zdravím, prostě s alkoholismem, s dalšíma věcma, které s tím souvisí. Takže ten dopad to má. Má to obrovský dopad i na toho řemeslníka, o kterém ty jsi se bavil. A jestli ne na něj konkrétně, takových lidí bude spousta, tak prostě minimálně na lidi kolem něj. No, takže nemyslím si to. A myslím si, že i ten propad prostě o 1-2% jako obrovsky citelně znát v těch sociálně i často měřitelných věcech. No tak teraz si mi trošku pokazil záver, lebo my neradi končíme takto pesimisticky. Tak musíme vymyslet ještě něco optimistické nakonec. Já si myslím, že to optimistické by mohlo být, že dnes například trošku pribudlo tých nástrojů, ako sa pred týmto prepadom do istej miery ochránit, aj keď samozřejmě pokiaľ sa prepadne celá ekonomika, tak nedá sa to ignorovať a tváriť sa, že mňa sa to netýka, ale tých nástrojov, ako si možno trošku pomôcť a ochrániť sa, pokiaľ som informovaný, pribudlo. Či minimálne toto je ten optimistický záver a tým sa vlastne už dostávame zase aj k tým kryptomenám a podobne. Tak o tom to je. Takže ja teda dúfam, že tento pesimizmus, nad ním sa spoločne zasmejeme o pár rokov, a že sa ešte určite nejakým spôsobom takto stretneme aj na ďalších videách, keď budeme mať zaujímavé témy. Pokiaľ ty nechceš už niečo dodať z tomu, čo si povedal. To, co ty si říkal, s tím já naprosto souhlasím. Jako to je, já jsem takový to, čemu se říká technooptimista a já prostě si myslím, že jako, teď to všichni vidíme v té pandemii. Kdyby nás tohle to samé potkalo prostě o 100 let zpátky, tak v takové době by si žít nechtěl. Prostě dneska to relativně jsme schopní zvládnout díky technologiím a jsme schopní se vyhnout všem těm věcem, který prostě na nás ten stát hází neuvěřitelným způsobem. Takže jako já jsem nadšený z toho všeho paralelního kolem, co se vybudovalo a ten stát si prostě časem pojede to svoje, ale nikoho to nebude zajímat. Takže jako já jsem obrovský optimista, takže ten závěr může být optimistický. No, toto je závěr, taky to jsme chceli, super, nakonec jsme to dokázali. Dominik, ďakujem, že si sa tu zjavil aspoň takto virtuálně u nás, těším se někdy na budouce a pozdravujem do Prahy, ahoj. Já moc děkuji za pozvání a budu se taky těšit, čau.